Jízda na kole pro mě znamená odpočinek. Primárně svobodu a možnost objevovat. Jízda na kole pro mě znamená primárně svobodu, děkuju. A radost. V podstatě dneska už asi životní styl. Svobodu. Relax, vyčištění hlavy. Svoboda. Totální svoboda. Část života. Mám sedlo na míru, ano. Taky mám sedlo na míru. Mám. Sedlo na míru mám na obou kolech. Projeli jsme spolu část Evropy, dohromady asi 40 000 kilometrů. Sedlo na míru mám samozřejmě od kluků, jak na silničním kole, tak na gravelovým. Neřekl bych, že úplně dlouho, teďka to je, jestli se nepletu, 4 roku, ale už jsem na něm nějakých 6-7 tisíc kilometrů zažil a už jsme spolu prožili dost. Vlastně před nějakým měsícem jsme jeli nejtvrdší gravelový závod v Evropě, což je 800 km non-stop a vlastně díky tomu sedlu se nám povedlo nějakým způsobem zvládnout. No. Je to rok a jsem s ním neuvěřitelně spokojená, protože joystick mi pomohl jako se všemi problémy, které jsem měla s předchozími sedly, jako byly otoky, otlaky, boule a tak a tohle to je prostě křeslo, na kterém se sedí úplně dokonale. Hodně bikepackingových závodů, hodně dnů a nocí a hodin non-stop v sedle, takže super. Jako. Pro mě to veliký přínos, říkám to veřejně, neveřejně, takže super. S posedlem jsem zažila celou svůj první pořádný rok na kole. A já jsem s posedlama zažil už spoustu zážitků, spoustu gravelových výzev, bikepackingů, takže já mám vzpomínek spousty. Jako 80-90 určitě. Ono se to docela těžko říká, ale řekl bych takových 70, že to bude. Ale není to úplně jako ta bolest jako taková, jakože spíš člověk cítí, že na tom kole sedí správně. No. Jako kdyby sedne se na to sedlo a cítí, že jako tak by to zhruba mělo být. Není to vloženě o té bolesti, ale celkově o tom komfortu na tom kole prostě a o tom, co to potom tomu člověku dovolí. No. Těžko se to hodnotí, ale rozhodně tak o 80% minimálně. Jako když já ani netolik jako bolest zadku, jako třeba mě brněly ruce, když jsem si přisedávala očividně jako nějaký nerv a díky posedlům, tak mě ruce vůbec nebrní. Jako. Takže to. Já jsem měl spíš problémy se zádama na delších výškách a nevím, jak je to možný, ale od té doby, co mám posedla, tak na delších výškách mě se mi bolest zad vytratila. Samozřejmě má to souvislost i s dalšíma věcma, ale tenhle prvek posedla vnímám jako největší benefit, který mi nejvíc pomohl. Já si myslím, že bolest zadku mi to snížilo tak o 20%, ale nutno podotknout, že já jsem úplně problémy neměl, protože jsem měl vybraný obtiskem sedlo, který mi relativně sedělo. Ale samozřejmě posedla na míru je výrazně lepší. To subjektivně můžu říct, že zkrátka dobře je to něco úplně jiného. Jako, je to pohodlný, sedí se mi na tom perfektně a vlastně přestal jsem řešit zadek. Na dlouhých trasách, kde jedeš několik dnů, tak jsem přestal řešit zadek, což je pro mě jako naprosto klíčová záležitost. Musím se soustředit na jiné věci. Výrazně, řekl bych, že tak třeba o 80%. A mě zhruba taky tak 75 až 80%. Převážně mi to pomohlo skrz moje hypermobilní kyčle. 100. Je to výborný, oproti normálnímu sedlu je to fakt super. Působí na mě úplně jako svěží vítr v cyklistice. Brand, naprosto skvělý. Pro mě je to love brand, protože znám kluky od úplného začátku a byl jsem u toho zrodu, takže pro mě je to srdcovka. A pro mě jsou posedla zaplněná díra na trhu a skvělý český produkt. Já jsem úplně jako překvapená a vlastně si myslím, že i v rámci cyklistické komunity jako dělají dobrou práci. Hezky. Dělají to tak jako pro lidi. Mladý, cool, odvážný, hezký a světový.